a hrajeme tu Hatchicam Skywars. Wow. Toto je moje druhé video. A tak to první bylo tak trochu takový divný. Ticha. Proč? Je to moje video. Ale toto bude i moje. Ale ne, Balácha tady kecá, my jsme bratří, to bude společný jako. To je bráchové, no. Skoč. Tak jo. Skočil. Jo, jsi tu. Tak. Jo, a hrajeme tu na Minecraftě. Jasně, že i peníze dáme do popisku, jako my znáte, já vždycky na to zapomenu. A tak mému bráchovi jsem ukázal, jako se dávají dělá kanál, tak už to ví. A tak jdeme hrát. Doufám, že se u tohoto videa to pobavíte, ne jako u toho minulého. To bylo přímo hrozný, počúvaj. OK, tak kde jsi? Vy ho budete počuť trochu zalagovaně, doufám, že vám to nevadí. Hačiko? Jsi tu? A tak něco říkaj o tom videu, víš? Představ si, že by gamer natáčela, nic by tam neříkal. Tak to já bych možná to video i vypl. Neříká, tam není moc nič novej. Popašte ho, že mu to tak seká, ale tak... Já nevím, co je s tím Skypem. Zrovna když natáčím asi. Hačiko? A však hovor něco v tom videu, OK? No. On co ty natáčáš? No. Škoda, nepovedlo se mi. A tam se jít do středu. Sorry, že ho tak strašně počujete udělat, ale tak to je s tím Skypem. Nebo Vivkou. Kamo, ty jsi si dělal moc do šedu? On mě se střelil. Ten můj spoluhráč, no. Aha, tak já jako kdyby jdu do šedu. No. A tak udělal popaště za to další lamení, ale tak... No. Já moc nelamím, ale tak No. někdy Ale dělám lamí. tak jako, doufám, že se vám tohle video líbilo. To si ho vysrandu. Po případě můžete teda ještě odběr. A doufám, že se vám video líbilo a mějte se fantasticky. Čau! Kámo, toto bylo tvoje minutové video. No, tvoje minutové video, to si ho vysrandu. Ne, mělo minuty. Čo? Mělo to 4 minuty. Ľudia, nebojte sa, ja tady budu furt natáčet, lebo ja nejsem ako Hačiko, čo on to vypne asi úplně... Ale já vím, a proč se mi to seká tím natáčením, jinak se mi to neseká. Mně se to vůbec neseká nikdy. No, tak. Máme asi jiný komp, každý. Já mám komp, čo udělali roku 2012. 2015. Dá.
Jo, takže udělaj, já jsem z Gap, tak jdeme další hru. Dobře, já nejsem jako je Hachiko, nebojte se. No. Jo, to je jdu skočit, ok, Hachiko. Okej. Takže udělat toto bude posledná hra, už jdeme zas. Konec videa, bohužel. Hachiko? No. Wow, já mám furt tento. No, teda se mi to vůbec. No co je? Teda se mi to vůbec nesyká. No jasně, to jsem viděl, ako si se tam vůbec nehýbal na tom mobi. Počúvaj. Jo, tam že jsem byl, si to jako dělat takovou menší reklamu, ale byl jsem jako na internetu, na Google. Jako. To nie je reklama, počúvaj. Google Jsem tam každý něco zná. chtěl jako, jsem chtěl něco zkusit. Takže udělat končí nebudu. A chtěl bych to udělat, jakože budeme točit, chtěl bych to udělat tak, že byste viděli moji hetku. Ještě je hetka, ne? Hlava. Jo, ale to je hetka, to není hlava. A však to je hetka, mu vysvětlíte, prosím vás, jako může říkat hlava někdo, když je to hetka. A já nechápu, jako... No? Takže za chvilku asi skončí video, já nevím. Taky moc nebudu dávat, já budu taky jako 10-minutový, alebo někdy aj 50-minutový, někdy až 50, viď? A to jenom, a to bude jenom, když budeme hrát Annihilation, viď? Já dám Hachiko kanál do popisku. Děkuju. Tohle video, co si natočil, dáš na YouTube? Ano. Teraz právě ho tam chci dát právě. Jo, potom dáš DVD, já ti to ukážu. Ano. A já až dotočíš. Aha. Takže udělal z Marvel Shadow a to je jako... Ty čo nevíte hrát, to je jako že tam je oveľa více čestek, viď? A většinou lepší věci. Aká hetka mu tento dává. Tento mi dává samé hetky. Samé hetky mi dává. On je neviditelný. Na to si robíte srandu. No takže lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, koment i dislike, ale dislike prosím, napište do komentářů, co bychom měli zlepšit. Tak zdraví vás Hachiko Games i pan Agenták. Takže čus.